Iris je šamanka bílá, to znamená, nepoužívá žádnou černou magii. V podstatě, když k ní přijdete, tak Iris se nejdřív musí zeptat vůbec na to, jestli vás léčit smí, jo? Protože jsou lidi, kteří v podstatě třeba jsou nemocní, takže prostě už mají těsně před smrtí, nebo jsou lidi, kteří provedli něco zlýho, špatného a nezaslouží si tu pomoc. A pak jsou samozřejmě lidi, který může vůbec pomáhat. Jo. Kromě toho odblokovávání umí Iris dělat v podstatě čištění karmických zátěží, nebo když máte nějakou nemovitost, kterou nemůžete prodat, tak vám pomůže v podstatě s prodejem, umí dělat, pomáhat s epilepsií, když máte nějaký problém s mozkem, tak na to je velice dobrá, je dobrá i na schizofrenii, to znamená, viděl jsem případy, kde prostě pomohla lidem ze schizofrenie. Já osobně mám jeden příběh, když jsem se dostal do situace, že jsem měl, měl jsem novou přítelkyni, začaly se mi dít takové zvláštní věci, jakože jsem měl pronájem bytu a najednou ten člověk mi řekl, že končí ze dne na den, že nemůže zaplatit už ani korunu a já jsem ten byt nemohl 3-4 měsíce tam dostat ani člověka. Najednou se mi stala taková věc, že mi zablokovali peníze na účtu, staly se mi takové věci, jako že jsem přišel o práci, co jsem měl dělat a přišel jsem za Iris a Iris říká, že v podstatě mě musí vyčistit, že se musím přestat v podstatě s tou, a přišel jsem ještě nějaký peníze i na burze, tak Iris mi říká, musíš prostě se přestat, musíš udělat rituál očistný a musíš prostě ukončit ten vztah. Já jsem tomu nejdřív nevěřil, ale když jsem to udělal, tak do hodiny mi odblokovali účet a realitní makléř mi zavolal, že 4-5 lidí se přišli podívat na ten můj byt, aby si to pronajali. Dostal jsem práci a odblokovali se mi peníze na účtu. Jo. Takže takovýhle zážitky prostě s Iris jakoby jsou. A Iris je z Mongolska, její rodina vlastně přišla ze Sovětského svazu, její otec byl učitel, který v 30. letech přišel do Mongolska učit a Iris se dostala do Československa, takže potkala českého stavaře, kterýho si vzala a v 80. letech se přestěhovala sem. A to asi, jak se stala Iris šamankou, tak to bych asi nechal odvyprávět Iris. Tak dobrý den. Já jsem stala šamankou před 11 rokama. Z ničeho nic jsem měla 2 měsíce horečky, 41, a měsíc a půl to trvalo. Tak jsem vůbec nemohla dýchat. A tak jsem dcere starší, jsem řekla, Leni, prosím tě, zavez mě na pohotovost do nemocnice. Ona mě tam zavezla a tam jsem ležela půl roku v Brně, jako svatá Aně. Ani ty doktory mě zeptali, co máte, jaký nemoc máte. Já říkám, vy jste přece doktory. Já nevím, jaký nemoc mám. Já prostě nemůžu chodit a nemůžu ani sedět. Jako. A říkám, my také nevíme, co máte nemoc, protože české rentgeny, všechno máte zdravého člověka. A já jsem tady jako 30 roků dělám doktora a takový jsem případ jsem ještě neviděl. A já jsem říkám, tak to nic. Za půl roku oni mě řekli, že zítra vás pustím z nemocnice a ne domů na rehabilitaci, budete naučit chodit, 3 měsíce budete tam. A druhý ráno, v 4 hodiny ráno, mě sen jsem viděla, můj děda přijel na bílém koně a řekl, tak vnučko, teď čas je předat svou práci tebe. Říkám, dědo, jak já budu diagnostikovat ty lidi? A on řekl, že jako podívá se do očí, a nebo datum narození a uvidíš, co v tom člověku je. A jestli jako ten člověk s tebou bude mluvit a vleze do tebe, a ty budeš poznat, jako tebe začne bolet ty věci, které ten člověk má dotyčně má. A říkám, a jak budu chodit? A on říkal, umíš čarovat. Já myslím, že některé lidi myslí, že jako já čarovám špatné věci, jako magie. Já nečarovám magie nebo takové věci. Třeba jako člověk přijde, třeba z sudu, jako přišel pán a mě chtěl říct jako toto, že
tři činžovní domy, tři pozemky, 2004, jako mě brali, a každý rok soudím. A že, já jsem podívala a zeptala jsem z vrchu, jestli je správný ten člověk. Proto jako chci vždycky celý datum narození a příjmení jméno, aby já mohla zeptat, anebo aby mě přišla informace. A potom řekla, že jako jo, tak jsem udělala rituál a potom jsem začala čarovat. A to padlo takto, že jako za půl roku ten člověk tři činžovní domy vrátili a tři pozemky se vrátili. A nebo jsem dělala, teď on je už mrtvý, jako známý člověk Čech. Jeho manželka volala mě, jestli jako nemohl pomoct, že jako on má po operaci mozku rok, dva měsíce leží. Říkám, tak za tři měsíce, za dva nebo za tři měsíce. A ona řekla, že jako nutně potřebuju. Takže řekla jsem, ať pozítří přijde a já se podívám. Ona nepřišla a přijel pán. A zavezl mě tam za Prahu sanitorium. A já jsem viděla, jako půlka těla ochrnutý a nemluvil. A říkám, co ten člověk má? A říkám, tak prostě mozek operovali a tak to stal. A rok, dva měsíce. A říkám, dobře. Tak jsem začala točit, protože on měl postel uprostředku a ten sanitor byl moc velký. A já jsem jako v duchu jsem říkám, a co ten člověk má vlastně? Se vtala jsem a měla odpověď, a co začnu udělat? A říkal, že jako nohy, ruky musím udělat napřed. Tak jsem začala nohy, ruky udělat. Za 2,5 hodiny začal on kopat toto a zdvíhat. A ten chlap, co mě dovezl, říkal, vy jste paní Jirice dobrá, za 2,5 hodiny jako to uděláte. A druhý den jsem přišla a říkám, a zase jsem začala točit postele, říkám, co mám teďka udělat? A udělám mozek, aby on začal mluvit. A taky za 2,5 hodiny on začal mluvit. A bohužel jeho manželka nechtěla, aby on chodil. A neříká, stačí mě, že on sedí a mluví. A bohužel on teďka nedávno umír. On byl známý člověk. Jako krásné modré oči měl, jak můj manžel neboštěk. Mně přijde také jako to kamarádka dovedla, že jako jeho teta je moc nemocná. A říkám, jaká nemocná, nechtěla říct. A říkám, a jak dlouho nemocná, 22 roku. A říkám, a tak jsem, a říkám, přijela jsem tam a ona jako úplně jako to, nemohla mluvit a točila jí hlava úplně jako takto, třesala ruky a takto. Taky jsem dělala 7 dní a 8. den byla dobrá. Teďka vám udělám napřed špatné energie vás, toto, abyste řekli, zavřete oči, nesmíte otevřít oči. A proč u mě nesmíte otevřít oči? Protože já vám řeknu, mě kamarádka pizně nechala udělat rituál svoje zetivy. A já jsem potom, jak jsem k ním přišla, já jsem cítila, že tam malá holčička je. Já říkám kamarádce, říkám, já cítím tady 7- nebo 8-roční holku. Jako. Ano, říká, že moje vnučka je. Já říkám, i hrozí nebezpečí, úraz, těžký úraz. A říkám, tak to udělej, taky rituál. Já říkám, dobře, udělám. Tak napřed jsem zetivě udělala rituál. On měl svoju to autodílnu a on nedodělal tu autodílnu. Vždycky půlku udělal a přestal jako dělat. A tak jsem tak po rituále on začal jako všechno dělat. A i od vnučka, jak jsem dělala rituál, spadla a uprostřed rituála ona otevřela oči. Kamarádka a její vnučka. A za 2 týdny ona mě řekla, moje vnučka spadla po schodě posteli. 4 žebra zlomeny. Ano, říkám, teď, jak uděláš rituál, už nebudeme otvírat oči.
proto jako vám teďka říkám, zavřete oči, kto má jako potíže, kto vám jako nejde, nebo nemoce, cokoliv, jo, a od vás odcházet. Vždycky řeknete jméno, příjmení a potom dám vám energii, jo, a požehnám vám se, jo. Teďka zavřete oči. Teďka pomalu otevřete oči. Někdo něco cítil? Tlačeně. A vy? Aha. Ruky. A někdo ještě něco? A teď vám udělám energii, jo? Veličitě. A potom nesi energii vám jako posvěcenou vodu. Někdo, jestli chce, tak posvěcenou vodu za mnou přijdete, jo? Můžete přijít, kdo chce. A posvěcenou vodu. Ano, aha. Tak teďka vám jako to dobré energie, kdo chce zdraví nebo finance, nebo cokoliv, aby vám dařilo, nebo jo, všechno jako zavřete očima a budete vnímat a myslet na sebe, jo, abyste hlavně zdraví, že? Aby práce dařilo, jo? A potom vás budu požehnat s tímto, a to je moje učitele, jako. Toto on má 30 roků používal a mě dal jako dárek, budku a toto. A s tím budu požehnat, jo? Všechny zavřete oči, jo? Pomalu otevřete oči. Tak, a někdo co cítil, můžete? A ještě někdo? A vy? A ještě někdo? Aha. Ještě někdo jako viděl barvu nebo tak? Jako? Aha. To znamená jako změna života budete. A ještě někdo? Tak to vám jako čistí tělo a mysl. Aha. A ještě někdo? Aha, tak to dobré. Fialová nejlepší. Aha. Jo.
Poslouchejte, a já... Ano? Mhm, tak to úplně super. Aha. Dobře. Změna života vám bude lepší. Ano? A kto co cítil? Jestli neviděl černou nebo takto tmavou barvu, tak to všecko dobré, jo? A jestli někdo tělo cítil, tak to změna jako uzdravení. A barvu viděl změna života, také uzdravení. Já každému říkám, jako, jestli mě jako píše, některé lidi musím říct, jako mě chce, napíše příjmení jméno celý a zapomene datum narození. Protože já datum narození, všechno je to její život. Minulý, budoucnost, co teďka život vidím. Nebo na očích, jako lidi vidím. Jako. Abyste, jako, jestli někdo co chtěl, tak napište mi vždycky celé příjmení, jméno, celý datum narození a kontakt, jako telefonní číslo. Já vás podívám a vám potom zavolám a řeknu. A většina lidí v dnešní době úplně teďka je tak 4 roky, skoro 4. rok už, co bylo covid, tak to úplně lidi. Co ke mně přijde lidi většinou, 3., 4. člověka vždycky čerty ďábla má sebe. A špatné energie. Co to, já jim, taky některé většina mají duši, nemají, anebo to, nemají ducha. A co myslíte, duch a duše, může být jako společně, nebo ne? Můžete někdo říct? Duch a duše, co to je? Ne? Podívejte, například vám řeknu, auto, jestli nemá benzín, nepojede. A člověk, jestli ducha nebo duše nemá, tak nebude fungovat za 30 minut. A nebo třeba také například, já teďka každý rok jsem od Lonska jsem začala kalendáry darovat. Koupím si nebo dostanu jako 50-60 kalendáru a napíšu tam, který den má ostříhat vlasy, který ne. A lidi říkají, co to je ostříhat vlasy, jako to, co to znamená. Jako. Já říkám, špatný den jste ostříhala, tak to špatně, nemoc přijde. A oni říkají, každý některý lidi přijde ke mně, říkám, jak to, že já modlím a jogu cvičím a já jsem furt mě něco je. A říkám, a ty takové úplně maličkosti, vlasy ostříhatce a každé svoje dny je měsíce. A to je každý rok, teďka budu darovat 60 kalendárov jako ty lidem. A je to důležité. Jako. Některý řekne, že jako nemám čas, jak toto a musím jako to ostříhat. A to není pravda. A zdraví je nepřednější, ne? A někdo chce něco zeptat mě? Ano? Ne. Duše. Podívejte. Duše je tady, jo? A duše, kdo zlomíte duše, jestli něco vám stane, tak to je duše nemocný. Jo? A jak duše jako potom jak nemocný, tak to znamená na celém těle jde. A hodně nemoci budete mít. A duch, jo, jako duch, jako nemá, jak jdete jako například tak a večer, a svoje světlo nevidíte, svoje druhého ducha, ne? Ten člověk nemůže existovat víc než 30 minut, nemůže existovat. A duch a duše musí být společně.
Proto jako lidi ke mně chodí většinou. Já jsem teďka byla celý prosinec v Indii a 5 dní lednu jsem byla v Nepálu. A tam jsem koupila budku, protože většina lidí teďka, co je covid, jako většina mají, některé mají 2 měsíce života nebo měsíc života. A já musím prodloužit života a k tomu potřebuji 3 budky. A potom jsem silnější. Nemůže každý člověk říct, že já budku koupím a prodloužím život. To nejde. To musím jako zvrchu svolení mít. Tak jsem dovezla jako 3 budky, aby měla toto, aby lidem prodloužila život. V poslední době mě hodně lidí, a i mladí, jako toto, hodně lidí říkají, paní Riz, mám jenom 2 měsíce života. Jenom já každou nemůžu jako prodloužit život. Já musím zeptat vedení zvrchu, jestli můžu. Proto jako chci přejmění jméno a celý datum narození vidět, aby já zeptala. Jestli zvrchu řekne, že my čekáme na něho tam, tak já nemůžu, já bych svoje roky dala. A hodně lidí jako přijde jako duše nemocné. Ani vždycky říkají, já mám tolik nemoci, toto. A říkám, nemyslíte, jako, proč duše je nemocné? Víte? Protože moc věcí přemýšlí na sebe nechává. A říkám, co je finance, práce, partnerství, až už duše začne nemocnět. Proto jako musíte jako myslet inší věci. A kdyby vám bolelo tělo, řeknete, už mě jako nebolí. Jako. A ne říct, jako je mě bolí, anebo víc přitávat se jako špatnosti. A v dnešní době taky hodně lidí se stali takový sobecky. Myslí jenom na sebe. To také jako špatně. A on si myslí, že jako na sebe myslí, a on přitahuje špatně energie sebe. Jestli jako myslí druhých, aby byli druzi také dobrý a zdraví, tak to je, jemu povede. Jako. Já třeba jako každý rok 3 nebo 4krát kupovám jako pro psy jako 11 kilo krmivo, anebo pro kočky 44 balení ty kapsičky a tak to vždycky darvám, anebo ty psy utulkám tak to dávám. Člověk musí myslet i na druhých a potom vám povede jako to věc, co si myslíte. A nemyslíte jako všechno špatně. A všechno špatně myslíte, přitahujte si všechno špatně pro sebe. A někdo nechce zeptat něco? Vlasy? No, já třeba jsem teďka, jsem 60 kalendárů mám na chystání a budu, kdo k mně přijde, vždycky darovám jim. Jako. Ne. A mě, moje dětka vždycky říká, mami, ty budeš každý rok, budeš dávat ty kalendáry, píšeš jako tak, 3-4 hodiny, jak toto. Já říkám, nevadí, jako, mě baví. A děkuju vám, jo? Ano? Jo, kdo chce zbavit něco špatného, strachu, nebo cokoliv, jo? Nebo duše, tak to napište na moje, tady máte vizitku a v té vizitce napište příjmení, jméno, datum narození, jo? Já vás podívám, a co chybí, jako. Někomu úplně stačí maličkost, jako, jo? A někomu musel udělat rituál.
Ano? Jako pro svět udělat, jo? Jo, udělejte dobré účinky. Dobré účinky vždycky vám přinese ovoce. Něco nasadíte a budete mít nasazeno, že? Úrody budete mít. To samé. Jo. Já třeba jako takto člověk, já myslím takto, kto, komu jako nutno tomu člověku pomůžu. A nebo vy také můžete, komu jako nutno, tak to pomůžete. Já vám s tím teďka požehnání udělám, jo? Poslouchejte, toto je fakt zácná věc, protože v tímto můj učitel léčil tolik lidí, jo? A nevím, proč mě dal Buddhu a ještě toto. Já jenom bych pro všechny chtěl říct, který vás zajímají, víc věcí o tom, co Iris umí, a pro vás, pro který byste se chtěli dozvědět i víc v svém životě, Iris má webovou stránku triplepowershaman.com, nebo je to stránka Šamanka trojí síly, ale když vlastně zadáte Iris Palánová do Google, tak ji tam lehce najdete. Na té webové stránce najdete všechny možné odpovědi na různé otázky a hlavně je tam dotazník, kde se můžete přihlásit. Když napíšete, to je právě to, co Iris říkala, že je zapotřebí napsat datum narození, napíšete jméno, napíšete e-mail, adresu, telefon a můžete si domluvit v podstatě bez problému nějakou konzultaci nebo nějaký léčení. Jo? Takže tohle je k dispozici, takže kdybyste náhodou neměli vizitku, najdete ji na webu a na webové stránce. Jo? Tak děkujeme moc za účast, ještě předám slovo. Prosím vás, teď tady mám, co jsem udělal rituál, tady přední, a to, co jsem potom po rituálu, jo? Toto před rituálem, po rituálu. A toto jako Milan, a tady Renata, ano, jo. Toto Renata před rituálem, po rituálu, a to jsem já. Před rituálem, po rituálu. A tak to aury změní, úplně den, noc stane. Jen prosím vás, musíte ke mně přijít ty lidi, které to opravdu chce léčit, to opravdu chce to uzdravit, jo? To opravdu chce dobrý život. A ne, který, protože musím říct, jako ty, kteří jako já vždycky říkám, nezralé lidi, protože některé lidi přijde, a co paní Iris, jak uděláte mě, uzdravíte, neuzdravíte, takové lidi ještě není hotové na rituál. To se nezralé ovoce. Až to dozraje, tak teprve přijdete. A děkuji vám.